Ahojte všichni a vítám vás v mým dalším videu a vlogu. V tomhle díle se podíváme na město Tábor. Já jsem tady se sestřičkou malou a mojí sestřičkou Eliškou, kterou určitě znáte. A s mýma rodičama jsem tady na dovolené. Informace vám budu natáčet. Co tady bude tak zajímavého. Jo, a budu moc rád, kdybyste mi dávali odběry. Za mnou je Jan Žižka z Trocnova, který je zakladatel Tábora. V Táboře jsme teď na náměstí a tady ho můžete vidět kamenného. Jak jsem ho v Lednicích ukazoval písečného, tak tady opět není písečný, tady je kamenný. Právě jdeme do Muzea čokolády a marcipánu. Míňám, to mě velmi zajímá. Tak a tady něco pro holky. To byste nevěřili, ale všechny tady ty postavičky jsou z marcipánu. Tak a tady je za mnou čokoládový Jaromír Jágr. Dali byste si čokoládové šaty? Běž z čokolády. Teď právě jdu do strašidelného podzemí. A víte, co to je? Přece perníková chaloupka. A jdeme do ní. Nechte se zavést hluboko do podzemí a objevte pohádkový svět. Tak a tady za mnou je Jeníček a Mařenka ve sklepení. Za mnou spí papka Jaga. Tak a za mnou je její pec. A za mnou jsou skřídci. Právě jdeme do čertovské místnosti. V Táboře na kousek za náměstím najdete i muzeum Lega, kde jsou všechno postavy z Lega, například Bradovice a Star Wars.
Mají tady i kozy, pokud budete chtít, tak si budete moct vchod za 5 korun koupit žrádlo pro kozy. Když budete u prasátek, tak dávejte pozor, aby vám tam nespadly brýle. Ahoj, já jsem Gryzulka a zase vás vítám ve Zvolenici. Ahojte všichni a vítám vás v mým dalším videu a vlogu. V tomhle díle se podíváme na Vrancovské železnice. Je to železnice 600 a jezdil tady vlaci furt dokola. Ukážu, jaké se mě nejvíc líbilo postavit. A je to fakt dobrý. Tady je jedna zastávka.